Co byste řekl mladým lidem, proč volit zrovna vás na prezidenta republiky? Já bych mladým lidem rád řekl, že za prvé jděte k volbám, protože svobodné volby, které máme dnes, mohou být na dlouho poslední. Je to zkušenost 20. století. Když necháme ostatní volit a rozhodovat o nás, tak to může být nakonec vlastní gol. A proto bych doporučoval především zdůraznit mladí, běžte k volbám, je to o vašem životě a o vaší budoucnosti ve vaší zemi. A proč by měli volit mě? Protože jsem nejlepší. Jsem na to připravený, mám politickou zkušenost, působil jsem 30 let ve státních službách, mám za sebou službu v diplomaci, na hradě jsem pracoval a myslím si, že opravdu mám co nabídnout.